Čauky lidi, dneska si tam u dalšího videa ze Skywars a my jdeme rovnou na to, bude to dvě hry to budou a my na to jdeme. Zrovna jsme začali, tak. Budeme pustit ještě někdy nehrát, jo. Tak máme taky proxy vás. To je co? Co to bylo? What the fuck? No. No, tak jdeme další hru. Nevím, co to bylo, asi, nevím. Tak. Mám ještě jednu hru teda. Aby jsme to stihli. Lag? Co lag je ten svět? To mi řekněte, že nikdo je nikdy neměl. Ederperla, tohle. Tak, nasadím. Řekněte, že nikdo takovýhle lagy nikdy neměl. Mě to můžete říct pod komentář. Ne! Tak je tam ještě jednu hru, protože tahle si vůbec nepovedla. Tak, jdem na to. Jsme tady ten ostrov, ten mám dát tuhle hru. Já vždycky tady musí být Enderperly. Tak teď asi máme nejlepší loot, co může být. Tady. Máme štěstí. Yes, vyhráli jsme. No tak toto byl konec videa. Já to dorendruju dneska a čau. Yeah.